Ahoj, to jsou sochozemci, tady Jenny. Dneska vám ukážu, jak jsem se z jedné laciné panenky vyrobila tuhletu morskou panu, která je inspirovaná seriálem H2O, stačí přidat vodu. K její proměně mi ale nestačilo přidat vodu. Potřebovala jsem k tomu drát, alobal, takový to šedý, tavný lepidlo, hodně tavného lepidla a barvu. Nejdřív jsem panence sundala hlavu a utrhla nohy. Pak jsem takhle kolem těch paciček omotala drátek a tím vlastně vyrobila kostru pro tu ploutev, kterou později budu obalovat tím alobalem a tím si vlastně vytvořím takovou konstrukci. Tady už panenku motám do alobalu a pořádně to prostě upevňuju. Toho alobalu jsem nepoužila za stolik, bych řekla, a aspoň jakoby jeho využití nebude jednorázový a vydrží mi to jakoby díl, než do toho zabalit jenom někomu chleba. Tady vidíte, jak jsem si to hezky uválela a pak jsem přidala ještě boky. Udělala jsem si takový kulečky a ty jsem pak přilepila tavným lepidlem. Ale než začnu dělat tavným lepidlem, dám si pod to pečící papír, protože pečící papír a tavný lepidlo jde k sobě tak, že se to prostě na něj nepřilepí. Může se vám to lepidlo rozlejt, ale prostě na tenhle papír se vám to nepřilepí, takže to je výhoda. Takhle si předělávám ty boky a pak to ještě jednou celý obmotám, aby prostě to hezky splývalo. A teď vám ukážu hlavní využití toho pečícího papíru. Na panenku dám trochu tavného lepidla a takhle to pořádně rozplácnu. Já teď vlastně dělám tu ploutev, tu vrstvu té ploutve a když tu panenku prostě takhle poleju a pak to rozplácnu, tak je to lepidlo hladký a tvoří takový povrch, na který budu dál pak tvořit čupiny. Přes ten papír je to na té ruce cítit, takže to je trošku horký, ale já už mám ruce prostě tak odolný, že já si klidně i namočím prst a uplácávám to lepidlo, takže už jsem prostě taková plechová v tomhle. Ale vy si dávejte pozor, jako jestli nejste zvyklí, jestli nespálíte a pak mě tady nežalujete, že Jenny vám řekla něco, přičem jste se zranili, to na mě neskoušejte. Teď jsem vyrobila tuhletu spodní ploutvičku. Prostě jsem si ji nakreslila na ten papír a pak jsem to obkreslila jakoby tím lepidlem. A když to uschlo, tak jsem to mohla jednoduše prostě sebrat a ono se to odlepilo. A tímhle způsobem si udělám pak i podprsenku, tady už mám takový náčrt. Takže jednoduše jsem to udělala, nechala uschnout a pak sebrala. Vždycky to taky nechte chvilinku uschnout. Tady jsem udělala takhle pruh a pak to mokrýma lepidlama vytáhla nahoru, abych udělala takovou jakoby hřbetní ploutvičku. Teď už jdeme dodělat tu podprsenku. A to musím být takhle opatrná. Všechno, co jakoby vám přeteče, tak to pak můžete ořezat třeba skalpelem nebo tak, já to taky dělala. A prostě si udělám takhle konstrukci té podprsenky, jako to měli v tom filmu. Jak vidíte, tady už uhlazuju tím mokrým prstem. A prostě jedu. Jenny, plechový ruce. Někdo má plechovou hubu, já už mám plechový ruce z toho tvoření. A teď začnu dělat šupiny. A budu dělat tak, že vždycky takhle kápnu. A nebudu dělat další šupinu hned vedle, protože jak je to horký, tak by se to spojilo. Vždycky tu druhou šupinu dělám kousek dál. Nemá to úplně tu texturu šupin, jako to, co si budem. Ze silikonu by to vypadalo úplně jinak, ale prostě tohle je takový, co dům dal. Takže vždycky ty šupiny udělám a pak, když už jsou uschlí, tak vedle nich udělám další a prostě dělám takovýhle bobíky a ty bobíky pak budou jakoby šupiny připomínat. To samý udělám i na té podprsence, prostě vždycky kápnu, fik,
kápnu fik a prostě takhle fikuju a vždycky to prostě nechám uschnout. A hele, tady už to máme uschlý a já z toho ještě vytrhám všechny takový ty jakoby vlásečky, který to tavný lepidlo vyrobí. Tady to prostě odřezávám, vyškubávám, pak jsem si vzala pinzetu a prostě všechny ty velké části jsem sundala, protože pak by to vypadalo nehezky. No a potřela jsem to tímhletím podkladem na akrylovou barvu a nechala to schnout přes celou noc. Prostě jo, pokračovala jsem pak další den, abych to nechala pořádně uschnout. Zavěsila jsem to pak i na lampu, aby to tam hezky schlo, protože jsem jí takhle zavázala ruce a visela mi tam jak nějaký sadomasodílně. No a když mi druhý den uschla, začala jsem s barvou. Namíchala jsem si takhle akrylovky a už jsem jela a celou tu ploutev vybarvila. Následně jsem to nechala zas další den schnout, abych to měla prostě pořádně hezky zaschlé. Tady mi už rybka visí a já si ještě dodělávám takhle detaily a jak vidíte, už je venku tma a já to jenom takhle dopatlám a jdu spát a další den budu pokračovat. Když už je ploutev uschlá, tak už ji jenom takhle postříkám ochranným sprejem s UV filtrem pořádně všude a nechám to zase uschnout. A poté, co panenka uschne, už je vlastně hotová. Nasadím jí zpátky hlavu a ukážu vám výsledek. A tady už připlouvá, jo, už je zase venku tma, tak mám takovýhle hrozný světlo. Ale tady vidíte panenku, takhle vypadá výsledek. Jako za mě je to lepší, než abych tu panenku vyhodila, protože ten takový rozbitý fake. A miluju H2O. Napište mi také, jestli máte rádi H2O, jestli se vám tenhle ten návod jakoby zdá jakoby nějak zajímavý. Tak jo, suchozemci, mějte se krásně. Děkuji, že jste se podívali na tohle video. Nezapomeňte mi sem hodit like nebo sledování. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Tak zatím.